To je fort. No. Bude si to zvolat. Bacha, Havíčo, bacha. Ne, mami. Telefon teda. Já říkala, že sežere i ten papír. Ještě to funguje. Už to dá, už to dá. Dobrý. Ježíš. To plive. To je krásný. To je krásný. Jo. Tak to máme taky. Teď to pošlu, když tak babi. Jo. Ještě tak krásný. Ježíš. Přijdeš, mama, mama. Ufru, že papíry. Zrovna dneska jsem mluvila o tom, že všichni psi se rozbalou dárky, jenom ona ne. No, tady u toho stolu. To plive. To nebyl říš. To plive, už to už se to povedlo. Hele. Myslím, jak tyhle ty papíry všude. To je dřinový. Jsi holka šikovná. Že tohle už ona neutrhne asi. Ale už to asi může se jít. Oni takhle nechají tý racky, viď? A kratře je prostě. Vystrčí to, Romčo, trošku. Nechy to u té pusy, takhle jenom to vytlač trošku. Vytlač to, jestli to bude. To ještě asi nenapadá. Ha, už. Stačí. Ahoj. Jo! Dostala se to šikůrka. Tak tohle to jste nečekali, co? Žinko po práci přichází. Tebe, máš tam dvě fotky a minutový video, jak to rozbaluje. Děkuji. To jste nečekali. Žinko! A taky ne. Já taky ne. Ale to bylo otevřený, ne? Nebylo. Ten pytlík. Nebylo. Nebylo. Nebyl. Nebyl. Když ho vykousala, vidíš to? To vykousala tohle. Cítila přes to. Jasně. A to doma, když jsme ji zabalili, jakože taky ten pytlík s tím sušeným masem. Povedlo se. Tak jak chci říká, koukej širinko.